jaké přemýšlíte nad tím, jak zakomponovat mobilní aplikace do vašeho marketingového mixu? Je úplně jedno, jestli potřebujete aplikaci pro iPhone, Android, nebo snad dokonce potřebujete aplikaci pro iPada. YouMob 2 umí dodat a vyvinout aplikaci pro všechny tyhle ty platformy a nejenom pro ně. YouMob 2 je britsko-česká firma, která sídlí v Praze na Žižkově. Takže pokud potřebujete pomoc s mobilním marketingem, vývojem mobilních aplikací, určitě se na youmob2.com podívejte. Nechte si vyvinout mobilní aplikaci od YouMob 2.